Also. Také. Translation. The thoughts of my pure devotees dwell in me. Their lives are fully devoted to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. Překlad. Moji čistí oddaní dlí myšlenkami vždy u mne, své životy plně zasvěcují službě mě a nacházejí velké uspokojení a blaženost v tom, že se o mě neustále navzájem poučují a baví. Purport. Pure devotees whose characteristics are mentioned here engage themselves fully in the transcendental loving service of the Lord. Význam. V tomto verši jsou konkrétně uvedeny charakteristické vlastnosti čistých oddaných a takoví oddaní se plně věnují transcendentální láskyplné službě Pánu. Their minds cannot be diverted from the lotus feet of Krishna. Jejich mysl nemůže nic odvést od lotosových nohou Krišny. Their talks are solely on the transcendental subjects. A jejich rozmluvy se týkají výhradně transcendentálních námětů. The symptoms of the pure devotees are described in this verse specifically. V tomto verši jsou konkrétně uvedeny charakteristické vlastnosti čistých oddaných. Devotees of the Supreme Lord are 24 hours daily engaged in glorifying the qualities and pastimes of the Supreme Lord. Oddaní nejvyššího Pána 24 hodin denně opěvují jeho vlastnosti a zábavy. Their hearts and souls are constantly submerged in Krishna, and they take pleasure in discussing him with other devotees. Jejich srdce a duše jsou neustále plné Krišny a mají zalíbení v rozmluvách, které o něm vedou s ostatními oddanými. In the preliminary stage of devotional service, they relish the transcendental pleasure from the service itself, and in the mature stage, they are actually situated in love of God. V začátcích oddané služby všichni vychutnávají transcendentální radost ze služby samotné a na pokročilém stupni již se trvávají na úrovni lásky k Bohu. Once situated in that transcendental position, they can relish the highest perfection which is exhibited by the Lord in his abode. V tomto transcendentálním postavení se mohou těšit z nejvyšší dokonalosti, kterou Pán projevuje ve svém sídle. Lord Chaitanya likens transcendental devotional service to the sowing of a seed in the heart of the living entity. Pán Chaitanya přirovnává transcendentální oddanou službu k zasetí semínka do srdce živé bytosti. There are innumerable living entities traveling throughout the different planets of the universe, and out of them there are a few who are fortunate enough to meet a pure devotee and get the chance to understand devotional service. Po různých planetách vesmíru putuje bezpočet živých bytostí a z nich jen několik má to štěstí, že se setká s čistým oddaným a dostane příležitost poznat oddanou službu. This devotional service is just like a seed, and if it is sown in the heart of a living entity, and if he goes on hearing and chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, that seed fructifies just as the seed of a tree fructifies with regular watering. Tato oddaná služba je přirovnána k semínku a když je zase to do srdce živé bytosti a ta potom stále poslouchá a zpívá Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Semínko vzejde, tak jako vzejde semínko stromu, které se náležitě zalévá. The spiritual plant of devotional service gradually grows and grows until it penetrates the covering of the material universe and enters into the Brahma Jyoti effulgence in the spiritual sky. Duchovní rostlinka oddané služby roste a roste, až proroste obalem hmotného vesmíru a octne se v září Brahma Jyoti v duchovním nebi. In the spiritual sky also, that plant grows more and more until it reaches the highest planet, which is called Goloka Vrindavan,
the supreme planet of Krishna. Tam roste dále, až dosáhne Krishnovy svrchované planety, která je v duchovním nebi nejvyšší a jmenuje se Goloka Vrindavan. Ultimately, the plant takes shelter under the lotus feet of Krishna and rests there. Nakonec rostlina nalezne útočiště u Krishnových lotosových nohou a tam spočine. Gradually, as a plant grows fruits and flowers, that plant of devotional service also produces fruits, and the watering process in the form of chanting and hearing goes on. Tak jako obyčejná rostlina nese plody a květy, má své plody i rostlina oddané služby a zalévání v podobě zpívání a poslouchání pokračuje. This plant of devotional service is fully described in the Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, chapter 19. Tato rostlinka oddané služby je podrobně popsána v Chaitanya Charitamritě Madhya Lila 19. kapitole. It is explained there that when the complete plant takes shelter under the lotus feet of the Supreme Lord, one becomes fully absorbed in love of God, then he cannot live even for a moment without being in contact with the Supreme Lord, just as a fish cannot live without water. Je tam vylíčeno, že když dosáhne plného vzrůstu a uchýlí se k lotosovým nohám nejvyššího pána, oddaný je zcela pohroužen do lásky k Bohu a nemůže žít ani na okamžik bez nejvyššího pána, stejně jako ryba nemůže žít bez vody. In such a state, the devotee actually attains the transcendental qualities in contact with the Supreme Lord. A v tomto stavu získává oddaný ve styku s pánem transcendentální vlastnosti. The Srimad Bhagavatam is also full of such narrations about the relationship between the Supreme Lord and his devotees. Therefore, the Srimad Bhagavatam is very dear to the devotees, as stated in the Bhagavatam itself, 12:13-18. Také Srimad Bhagavatam je plný vyprávění o vztahu mezi nejvyšším pánem a jeho oddanými a proto je velmi drahý všem Vajšnavům. To je uvedeno přímo v něm 12, 13, 18. Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Yad Vaishnavanam Priyam. In this narration, there is nothing about material activities, economic development, sense gratification, or liberation. V tomto vyprávění se nepopisují hmotné činnosti, ekonomický rozvoj, smyslový požitek ani osvobození. Srimad Bhagavatam is the only narration in which the transcendental nature of the Supreme Lord and his devotees is fully described. Srimad Bhagavatam je jediné vyprávění, ve kterém je v úplnosti popsána transcendentální povaha nejvyššího pána a jeho oddaných. Thus the realized souls in Krishna consciousness take continual pleasure in hearing such transcendental literatures, just as a young boy and girl take pleasure in association. Realizované duše vědomé si Krišny proto vždy rádi naslouchají čtení takových transcendentálních písem, tak jako mladý chlapec a dívka mají zalíbení v tom, že mohou být spolu. So the point is that it is natural for all souls to be in association with and relishing Krishna. Takže pointou je, že pro všechny duše je přirozené být ve styku s Krišnou a to, že to vychutnávají. It's natural for a fish to live in water. Pro rybu je přirozené žít ve vodě. It's unnatural for a fish to be out of water. Je nepřirozené pro rybu, aby byla venku z vody. Similarly, it's natural for every living entity to be in Krishna consciousness. A podobně je pro každou živou bytost přirozené, aby si byla vědomá Krišny. But we see that living entities, most of them in the material world, are not in Krishna consciousness. Ale vidíme, že většina živých bytostí v hmotném světě si není vědomých Krišny. So they're like fish out of water. Takže oni jsou jako ryby venku z vody. A fish out of water, he lives for some time. Ryba, která je venku z vody, tak ještě nějaký Little čas while. žije. Little while he can live. Chvíli ještě může žít.
But how does he live? Ale jak žije? Have you ever seen a fish out of water? Viděli jste někdy rybu vytaženou z vody? What do they do? Tak co dělají? They don't seem very comfortable. Vypadá to, že by se cítili nějak pohodlně. They can't move very gracefully. Moc ladně se nemůžou pohybovat. When the fish is in the water, he gracefully moves around. Když je ryba ve vodě, tak se pohybuje ladně. Quickly moving here and there. A rychle plave se tam. He can reproduce when he's in the water. Když je ve vodě, může se rozmnožovat. He can eat. Může jíst. When he's out of the water, he can't reproduce and he can't eat. Když je venku z vody, tak se nemůže rozmnožovat, nemůže jíst. I would suspect that it's difficult for him to sleep properly also. A řekl bych, že se ani pořádně nevyspí. Cannot just, I'll take a little nap now. Může si říct, tak teď si chvilku zdřímnu. Think about it. What is a fish out of water like? What is his life? Tak na tom chvíli se zamyslete, jaký je život takové ryby, která je venku z vody. Can't breathe. Nemůže dýchat. His breathing. Pranayant, therefore this word is used here. Gata prana. There's no breath. There's no life breath. Tady je použito slovo gata prana a ona nemá žádný životní vzduch. So he may look like a fish, but he's not feeling like a very nice fish. Takže může ještě vypadat jako ryba, ale moc si nepřipadá jako dobrá ryba. In short, we can summarize his life is miserable when he's outside of water. Takže to můžeme shrnout, že když je ryba venku z vody, tak její život je plný utrpení. Does anyone disagree with that? Nebo někdo s tím nesouhlasí? Similarly, life without Krishna consciousness is miserable. Podobně život bez vědomí Krišny je plný utrpení. Can't breathe properly, can't eat properly, can't mate properly. Nedá se pořádně dýchat, nedá se pořádně jíst, pořádně se rozmnožovat. And even if one says, well, it may be miserable, but at least I'll tolerate it, I'll go on living. Někdo může říkat, tak je tady utrpení, ale já to toleruju a žiju dál. But in the fish out of water also doesn't live very long. Even though he's suffering, he can look forward to a short life because he's going to die soon. Ale ryba venku z vody nežije moc dlouho, tak i když trpí a i když nějaký čas může žít, tak se nemůže těšit, že by žila nějak dlouho. So, even though we're suffering, we may say, that's all right, I'll go on living like this. No, you're suffering and you won't go on living, you'll also die soon. Tak my si můžeme říct, já trpím, ale to je v pořádku, já takhle budu žít dál, no ale nebudete žít moc dlouho, taky brzy umřete. It's a good example, the fish out of water. Ta ryba venku z vody je dobrý příklad. Good analogy. Dobré přirovnání. So someone may say, but we see people in the world and they don't look like they're suffering, they don't look like they're flopping around, they seem like they're having a great time, they're laughing, driving in the convertibles. Někdo může říct, no ale vidíme lidi na světě, oni nevypadají jako, že by trpěli a že by se jen tak plácali, vypadají, že se docela dobře baví a jezdí okolo v něčem. Convertibles. Vlastně. You don't have so much here. V těch kabrioletech. You don't have so many convertibles here. Huh? Or they drive in the nice cars. No, nebo prostě v nějakých pěkných autech jezdí. And they go to the clubs. Clubs you have here, I think. Kluby tady máte, že? Takže chodí do klubů. Beaches, they go to the beach. They're giving the impression, it looks like they're having a great time. Chodí na pláž, prostě působí dojmem, jako že se velice dobře baví. So someone may read this verse and say, but the people that are without Krishna, they seem like they're having a wonderful time.
Tak někdo si tohle může přečíst a může říkat, no ale lidi bez Krišny se úžasně baví. Like the actors, Jako herci. the movie actors, everybody thinks it's a very glamorous life, that they're so happy. Filmoví herci, každý si myslí, že to je super život, kde jsou velice šťastní. But the actors and the actresses, they're so miserable. They're always taking drugs just to remain alive. Ale herci a herečky jsou na tom dost bídně a pořád berou drogy jenom, aby zůstali naživu. Their marriages are very rarely do they last very long. A jejich manželství málo kdy vytrvají nějakou delší dobu. They make a big event, they get married. They generally don't make a big event when they get divorced. Dělají velkou z toho událost, že se žení, vdávají, většinou z toho nedělají takovou událost, že se rozvádějí. For the marriages they call all the newspapers and they make a big on television. But when they get divorced, it's not such a big thing. Takže na svatbu zavolají zástupce všech novin a nechají to nafotit, ale když se rozvádějí, tak to není zas tak velká událost. And their greatest anxiety is that their beautiful faces are getting older and their bodies are withering away. They're no longer attractive. Jejich největší úzkost je, že jejich krásné obličeje už stárnou a jejich tělo chřadne a už nebudou přitažliví. There was one actor, he used to play the part of Tarzan, and then he became old, and he was so old and unhappy that he wouldn't even allow anyone to take a photograph of him. Jeden byl herec, který hrával Tarzana, ale potom, když byl starý, tak to byl tak nešťastný, že se ani nenechal vyfotit. If any newspaper would try to come, he would break their camera, he'd be very angry. Když se ho nějaký novinář snažil vyfotit, tak mu rozbil foťák a zlobil se. Because now he wasn't beautiful anymore. Protože už nebyl krásný. And no one was attracted to him. A nikoho nepřitahoval. So you could say that those who are supposedly enjoying the good life, they're suffering more. Může se říct, že ti, kdo zdánlivě si užívají lepšího života, tak trpí ještě víc. Because it's going to be taken away from them very ruthlessly. Protože jim to bude velice bezcitně odebráno. And they will be very, very unhappy when it's lost. A budou velice nešťastní, když o to přijdou. So here, much chitta means chitta means minds or hearts. Chitta znamená mysli nebo srdce. Chitta, much chitta, they're always absorbed in, their minds are absorbed in thinking of me. Jejich mysli jsou pohroužené do myšlení na mě. And gata prana, their life force, their air, the breathing is all for me. A gata prana, jejich životní síla, jejich dýchání, to všechno je pro mě. And then preaching to each other, discussing about Krishna between themselves. A potom si navzájem kážou a rozmluvají mezi sebou o Krishnovi. They don't get tired of speaking about Krishna. A je to neunaví, když mluví o Krishnovi. In the material world, they try to replace Krishna with someone else. V hmotném světě se lidi snaží nahradit Krishnu někým jiným. Just like for a while they tried to replace Krishna and Radha with Prince Charles and Princess Diana. Jako jeden čas se snažili nahradit Krishnu a Rádhu princem Charlesem a princeznou Dianou. Oh, everyone was in bliss in England. I remember when they got married, it was the biggest thing for all of England. Když oni měli svatbu, tak v Anglii všichni byli blažení a byla to ta největší událost. Everyone had the picture in their house. Každý měl jejich obraz v domě. And all the talk was about Richard and Diane. A pořád se mluvilo jenom o Charlesovi a Dianě. But after a while, Diane and Richard, they didn't get along together. Ale za nějaký čas už spolu nevycházeli.
And the marriage became spoiled. To manželství se zkazilo. And then what happened? She died, huh? Yeah. No, potom, Kind of dubious death also. Some questions about the death. a potom ona umřela takovou pochybnou smrtí. Some people think there was some foul play in that death. A někteří lidé si myslí, že to byla nějaká nečistá hra v tom. So it seemed like it was going to be a good replacement for Radha Krishna pastimes, but it ended not like that. Takže to vypadalo jako dobrá náhrada zábav Radhy a Krishny, ale tak to neskončilo. Radharani doesn't, get killed in a car accident or Radharani se nezabije v autonehodě. And then Richard, he found another woman. Charles. Oh, Charles. Who am I saying? Prince Charles, yes. Excuse me. Yeah, takže I even forgot his name. Já už jsem dokonce zapomněl, jak se jmenoval. Takže tenhle Charles potom si našel nějakou jinou ženu. His name is not that attractive. Jeho jméno není až tak přitažlivé. Now Krishna name is difficult to forget. Jméno Krishny, to se těžko zapomíná. But Charles is not a very attractive name. Ale Charles to není moc přitažlivé jméno. So, and now Charles is getting old. No a teď už Charles stárne. And so these pastimes, we try to replace Krishna with someone else, but they can never measure up. It doesn't come up to the standard. My se vždycky snažíme nahradit Krishnu někým jiným, ale oni se mu nevyrovnají. Someone may say, well, isn't Radharani dead now also? Didn't she die also? Někdo může říct, no a Radharani neumřela? No, Radharani doesn't die, Krishna doesn't die. They may go to another place for pastimes. Ne, Radharani neumírá, Krishna neumírá, můžou se někam přemístit za svými zábavami. And they have their pastimes also in Goloka Vrindavan. Potom mají pořád svoje zábavy na Goloce Vrindavanu. Nitya Lila. Krishna is having eternal pastimes. Nitya Lila znamená, Krishna má věčné zábavy. Therefore, Radharani is his eternal consort, not just temporary consort, but eternal. Takže Radharani je jeho věčná družka, nejenom dočasná, ale věčná. That's what we want. We want to eulogize a relationship like that, which is eternal. A to je přesně, co chceme, že chceme velebit nějaký vztah, který je věčný. And the other nice thing is that Krishna never becomes old and Radharani never becomes old. A další pěkná věc je, že Krishna ani Radharani nikdy nestárnou. Whereas both Charles and Diane, they both become old and diseased and die. Zatímco Charles i Diana, oni oba zestárnou a onemocní a zemřou. Or we try to replace them with Superman. Nebo se snažíme nahradit Supermanem. Because Charles cannot do so many wonderful things. He's a little dull. Charles neumí dělat tolik úžasných věcí, je takový trochu nemotorný. You ask your friend, what did Charles do today? Jako když se zeptáte, co dneska Charles udělal. Well, he rode on the horse a little bit, played some polo. No, tak chvíli jezdil na koni, pak hrál polo. He hit the ball a little bit. A few times he hit the ball. Párkrát se trefil do balónu. Then he came back and took a bath. Pak se vrátil, vykoupal se. He ate some food. Něco sněd. Nothing so extraordinary. Nic výjimečného. So we get tired of hearing about him. Takže o něm naslouchat nás brzy unaví. So then we have to imagine someone who can do something more wonderful. Fly, someone who can fly. Takže si musíme představit někoho, kdo by dělal něco úžasnějšího, třeba uměl lítat. Someone who's all powerful. Ale je velice silný. Who's very courageous. Velice odvážný. Someone who knows everything. Kdo všechno ví. So we end up trying to we imagine someone who's like God. Takže si představujeme někoho, kdo je jako Bůh. Isn't it? That's what Superman is. He's supposed to be like God almost. Není to tak, Superman to je někdo jako Bůh skoro.
As a child, I used to think that Superman, he can do anything. Já jako dítě jsem si myslel, že Superman může dělat cokoliv. Isn't it? You studied, when you were young, you also studied Superman? Taky jste studovali Supermana, když jste byli mladí? Yeah. Yeah, so we were... It was forbidden at communist times here. Marx and Lenin were Superman. Tady to bylo zakázané, tady byl Superman, Marx a Lenin. Yeah. So, anyway, we're always trying to replace Krishna with someone else who's great. Prostě vždycky se snažíme nahradit Krishnu někým jiným, kdo je velký. Through imagination or factual, maybe a living person, we try to make him into a great person. Skrz představivost nebo třeba i nějakou žijící osobu se snažíme nějak zveličit. By nature, we like to glorify someone else. Takže svou přirozeností rádi oslavujeme někoho jiného. We enjoy hearing about someone else's activities. A nacházíme v tom potěšení naslouchat o činnostech někoho jiného. Someone great. Někoho velkého. We like to hear about beautiful romantic relationship. A rádi nasloucháme o krásných romantických vztazích. Romeo and Juliet. Romeo a Julie. Oh, Romeo, Romeo, where art thou, oh Romeo? O Romeo, Romeo, kde jsi, Romeo? I love you so much. Já tě tak miluju. I can't live without you. Nemůžu bez tebe žít. No. So they go and they spend so much money to hear about this love affair. It's all, he made it up. It's not even real. Takže oni utrácejí spoustu peněz, aby si vyslechli tuhletu romanci. A přitom to ani není skutečnost, on si to všechno vymyslel. People go and spend money to sit and watch a drama that is not, it wasn't even real. He just made it up. Lidi jdou a platí, aby se dívali na nějaké divadlo, které ani se neodehrálo, které je vymyšlené. And they cry. Oni pláčou. Why are you crying? A proč pláčete? Because, the Romeo and Juliet, they're being separated. Protože Romeo a Julie nemohli být spolu. They're trying to get together and they can't. A oni se snaží jako se sejít a nemůžou. But it's not a real story, it's just fictitious. Ale to není skutečný příběh, to je jenom výmysl. Well, anyway, I like it. No jo, ale mně se to líbí. Well, what about, do you like the snail Romeo and the female snail Juliet? Nebo líbí se vám slimák Romeo a slimačka Julie? Do you like that story also? Takový příběh taky by se vám líbil? Oh, look, there's the Romeo, that snail, his name is Romeo. Podívej, tadyhle ten slimák se jmenuje Romeo. And he fell in love with that female snail there. A on se zamiloval tady do té slimačky. And she slithered away from him. A ona se od něj odplazila. She slithered away. She wouldn't look at him anymore. Se odplazila pryč, už se na něj nepodívala. He tried singing to her. But Juliet, I love you. On se jí snažil zpívat, Julie, já tě miluju. But only saliva came out. Ale vycházely z něj jen sliny. Such a wonderful love story between. Takže to je úžasný milostný příběh. So every species has their love stories. Že v každém životním druhu jsou milostné příběhy. So we're so bewildered, we're so much in illusion that we're thinking that our love stories are so meaningful, they're so important. A my jsme tak zmatení a v takové iluzi, že si myslíme, že ty naše milostné příběhy jsou tak úžasné a důležité. And it's even fictitious. That's the most amazing thing. We make up these stories, they're not even real. A co je na tom nejúžasnější, že to jsou všechno výmysly, že to ani není skutečnost.
So basically what it means is we have to replace the real love, the real existence of Krishna and his associates with something like that. Takže v zásadě to znamená, že my potřebujeme skutečného Krishnu s jeho skutečnými vztahy musíme nahradit někým, kdo je podobný. But the facsimile, the replacement is never very good. Ale nějaká nahrážka nikdy není úplně dobrá. And if we don't absorb ourselves in thinking of Krishna and Radha and the queens of Dwarka, if we don't think of Krishna and all of his associates, we will be forced to think of something else to replace it. A když se nepohroužíme do myšlenek na Krishnu a Rádhu nebo na jeho královny a na ty jejich vztahy, tak budeme donuceni myslet na něco jiného. But it will be very degraded. Ale to bude velice degradující. And the result of that contemplation will be that we have to go on suffering in the material world. A výsledkem takového rozjímání bude, že budeme muset dál trpět v hmotném světě. Whereas if we hear about Krishna, we get the same satisfaction that the materialists do in hearing about their romantic activities. Zatímco když nasloucháme o Krishnovi, tak získáváme stejné uspokojení jako materialisté, když naslouchají o svých romantických But we povídkách. also get the spiritual benefit of being elevated to the spiritual world. Ale zároveň získáváme duchovní prospěch, že se dostáváme do duchovního světa. In other words, Krishna consciousness includes everything that is going on in the material world. It satisfies all those requirements, but it gives us much more at the same time. Jinými slovy, vědomí Krišny zahrnuje všechno uspokojení hmotného světa, ale ještě nám dává mnohem víc. We eat food, we eat prasadam, it also takes care of our bodies, but it does more than take care of the body, it takes care of the soul also. Jíme prasádam, které nám zaopatřuje naše tělo, ale zároveň to zaopatřuje i duši. It's not like we eat prasadam and then we have to eat some food afterwards to maintain our bodies. Že to není, že bychom se najedli prasádam a pak ještě bychom si museli vzít nějaké jídlo, abychom udržovali tělo. Prasadam is spiritual, so someone may say, well, after you take your spiritual food, then do you need some regular material food to maintain your body? Prasádam je duchovní, tak někdo by řekl, tak až si se najíte svého duchovního jídla, tak pak si musíte vzít ještě nějaké hmotné jídlo pro tělo. No, the prasadam, the spiritual food, it does both. Ale tohle prasádam duchovní jídlo dělá obojí. And hearing about Krishna, it satisfies our interest, it keeps us engaged, and at the same time we make spiritual progress. A naslouchání o Krišnovi uspokojuje náš zájem, jsme zaměstnáni a zároveň děláme pokrok. Krishna's pastimes are better than watching the television or the movies. Krishnovi zábavy jsou lepší, než se dívat na televizi, na nějaké filmy. And at the same time, it's entertaining, but we attain the transcendental position. Takže je to zábavné, ale zároveň ještě se dostáváme do transcendentálního postavení. So it's a very good idea for the devotees to always hear and chant about Krishna. Takže to je velice dobrý plán pro dané, aby pořád naslouchali a zpívali o Krišnovi. This morning I was taking prasadam. What were we hearing about this morning? Dneska ráno, o čem jsme naslouchali, když jsem přijímal prasádam? Brahma was stealing the cows from Krishna. Jak Brahma ukradl Krišnovi krávy. Oh, wonderful story. To je úžasný příběh. Brahma stole, he had mystic powers, like Harry Potter. On měl mystické síly jako Harry Potter. He could stole all the cows and put them away in a secret place. On ukradl všechny krávy a dal je stranou na tajné místo. And then Krishna, he understood, he was a little boy, little Krishna. A Krishna byl malý chlapec. And he thought, how can I go back? Tak on si říkal, jak můžu jít zpátky. If I go back without the cows, without the boys and the calves, then their mothers will be very upset. They'll be very grieved.
Když se vrátím bez těch chlapců, bez telátek, tak jejich matky budou z toho velice rozrušené. So he expanded himself. He made himself into so many little boys and calves, just like before. Takže se expandoval, udělal ze sebe tolik chlapců a telat, která tam byly předtím. Every calf looked exactly like the original calf. A každé telátko vypadalo přesně jak to původní telátko. Every little cowherd boy looked exactly the same, acted the same. A každý pasáček vypadal úplně stejně, jednal úplně stejně. Oh, this is a wonderful story. To je úžasný příběh. Very interesting. Children love it. Velice zajímavý, dětem se to moc líbí. And adults also like these stories. A dospělým se také líbí tyhle příběhy. Unless we become too much affected by ignorance and passion, then we don't like to hear these stories. Pokud nejsme ovšem příliš ovlivnění nevědomostí a vášní, pak se nám takové příběhy nelíbí. It's like a person who has disease. If he has jaundice, then he doesn't like to taste sweet things anymore. Jako když má člověk žloutenku, tak mu nechutnají sladkosti. For a person who has jaundice, sweet things taste bitter. Kdo má žloutenku, tak tomu sladké věci chutnají trpce. But even if it tastes bitter, the doctor recommends you have to take the sweet things. Ale když to chutná trpce, doktor doporučuje, musíte jíst sladké věci. Then the disease goes away. Potom ta nemoc přejde. So whether we have a taste for hearing about Krishna or we don't have a taste, that means we have a disease, still we should go on hearing about Krishna. Takže ať už máme chuť pro naslouchání o Krišnovi, nebo nemáme tu chuť, to znamená, že jsme nemocní, tak stejně pořád musíme v tom pokračovat. And even if we don't have a taste, it's recommended that we should serve the devotees of the Lord. Then we'll gain a taste. A když nemáme chuť, tak se doporučuje, abychom sloužili oddaným Pána a získáme tu chuť. There's a verse in Srimad Bhagavatam that says, by service to the devotees who are freed from all vice, great service is done. For by such service one gains affinity for hearing the messages or hearing the pastimes of the Lord. Když se slouží oddaným, kteří jsou prostí hříchu, tak tím se vykonává velká služba, protože takovým jednáním člověk získává náklonnost k naslouchání poselství o Pánu. It takes practice. Je potřeba to praktikovat. Practice hearing about Krishna, then we'll become attracted to Krishna. Praktikovat naslouchání o Krišnovi a pak budeme přitahováni ke Krišnovi. It's the nature of the living entity. We become attached to what we see and what we hear about. To je přirozenost živé bytosti, že se připoutáváme k tomu, co vidíme nebo o čem nasloucháme. So it's just a question of practicing to hear about Krishna and we'll become attached to Krishna. Takže to je jen otázka praktikovat naslouchání o Krišnovi a budeme připoutáni ke Krišnovi. We're creatures of habit. So if we habituate ourselves to always think of Krishna, then it will become natural for us. My jsme bytosti, které žijí ze zvyku, a tak pokud to uděláme svým zvykem naslouchat o Krišnovi, tak to pro nás bude přirozené. And that means we have to replace all the other things that we're used to thinking about and hearing about, replace them with Krishna and his association, his associates. To znamená, že všechny věci, o kterých jsme naslouchali, mysleli dřív, tak musíme nahradit Krišnou a jeho společníky. Instead of going to see an ordinary drama play, we should go and see a drama play about Krishna. Místo bychom se chodili dívat na obyčejné divadelní hry, tak bychom se měli podívat na divadlo o Krišnovi. So some of the devotees should, who are inclined towards acting drama, they should perform, they should make many dramas about Krishna's pastimes. Takže oddaní, kteří rádi hrají, tak měli udělat spoustu divadel o Krišnových zábavách. Isn't it? We like that. Není to tak, to se nám líbí. When there's a drama performance, we're all very enthusiastic. Když je divadelní představení, tak jsme všichni nadšení.
if someone can act very nicely and perform, this is good. This is a good way to help us, help the others to think of Krishna. Když někdo umí dobře hrát, tak je to pěkný způsob, jak pomáhat druhým myslet na Krishnu. I know there are some good actors here. Many good actors in Czech Yatra. Jsem slyšel v české Jatře, že je spousta dobrých herců. So they can perform these pastimes of Krishna. Takže by mohli dělat představení o Krishnových zábavách. No shortage of pastimes. Krishna has so many. Není žádný nedostatek Krishnových zábav, měl jich tolik. It's like Paundraka. Someone can play the part of Paundraka. Jako někdo může hrát Paundraku. Paundraka, he was convinced that he was God. On byl přesvědčený, že je Bůh. He imitated Vishnu. Napodoboval Vishnua. He dressed just like Vishnu with a crown and peacock feather, everything. Že se oblékl jako Vishnu s korunou, s pavím perem, se vším. And in this way he sent a letter to Krishna and he said, I'm the Supreme Personality of Godhead. A poslal Krishnovi dopis, kde napsal, já jsem nejvyšší osobnost božství. I've heard that you're imitating me. A slyšel jsem, že mě napodobuješ. I heard that you're even carrying the 4 symbols, my symbols. A slyšel jsem, že dokonce nosíš mé 4 symboly. Conch shell, lotus flower, club and disc. A lasturu, lotos, ký a disk. I order you immediately to stop imitating me and give up these symbols. Takže ti nařizuji, abys mě okamžitě přestal napodobovat a odložil tyhle symboly. If you don't do this, I'm going to kill you. A jestli to neuděláš, tak tě zabiju. He sent this letter with a messenger to Krishna. Takže poslal posla za Krishnou s tímhle dopisem. So when Krishna heard this, he laughed for a long time. A když to Krishna slyšel, tak se dlouho smál. All of his associates, they were all laughing. A všichni jeho společníci se smáli. And then he said, now take this message back to your master. A tak říkal, no tak odnes ten vzkaz zpátky svým pánovi. That I will never give up these symbols and I'm going to kill him. A já ty symboly nikdy neodložím a zabiju jeho. So then Krishna, he called for his charioteer, driver, Daruka, and he got in the chariot and drove immediately to where Paundraka lived. A Krishna zavolal svého vozataje Daruku a okamžitě odjel tam, kde žil Paundraka. And then he told him, all right, now you told me to give up my symbols, so first one I'm going to give up is the chakra. A tak mu řekl, dobře, ty jsi chtěl, abych odložil své symboly, tak jako první odložím svou čakru. So be careful, it's very sharp. Ale dávej pozor, je velice ostrá. And then, finished. A byl konec. So these are, his head fell off on the ground, was rolling on the ground. A hlava spadla na zem, tam se kutálela po zemi. Yeah, we like this type of violence. Takže takovéhle násilí se nám líbí. We like it when Krishna kills the demons. To se nám líbí, když Krishna zabíjí démony. We say Jai. Říkáme Jai. The demigods rain down flowers. A polobozi schazovali z pršky květu. People say, oh, so much violence in your religion. Lidi by mohli říct, no to máte ve svém náboženství tolik násilí. And look at your television shows. Look at your movies. Tak se podívejte na vaše televizní představení a na vaše filmy. You can't do without violence. Bez násilí se neobejdete. If you don't hear about the violence of Krishna, you'll hear about the violence of 007. Když nenasloucháte o Krishnovu násilí, tak nasloucháte o násilí agenta 007. Violence is natural. Násilí je přirozené. We like to hear about violence. My rádi nasloucháme o násilí. But Krishna's violence, everyone's a winner, everyone's liberated. Ale díky Krishnovu násilí každý vítězí a získává osvobození. Even Paundraka becomes liberated. Dokonce i Paundraka získal osvobození. Even Putana, she goes to Goloka.
I Putana, ona jde na Goloku. Everyone's benefited. Takže každý získává prospěch. And those who hear about the violence, they also go to Vaikuntha, go Loka. A ti, kdo naslouchají tomto násilí, tak taky jdou na Vaikuntu do Goloku. Any questions? Nějaké otázky? Jak můžeme získat trpělivost pro naslouchání o Krishnovi, i když nemáme chuť? How can we get the patience for hearing about Krishna even if we don't have the taste? Well, good association is important. Tak důležitá je dobrá společnost. If we associate with devotees, they're eager to hear. That's the point of this verse. Když se sdružujeme s oddanými, oni jsou dychtiví naslouchat, o tom byl tento verš. We associate with devotees, and we say, shall we hear about Krishna? Když se sdružujeme s oddanými a řekneme, tak co, poslechneme si něco o Krishna? And they'll say, yes. Tak oni řeknou, no. Yeah, let's read Krishna book. Tak jo, jdem si přečíst Krishna knížku. Or let's go see a play about Krishna. Nebo se jdem podívat na nějakou hru o Krishnovi. That's good association. To je dobrá společnost. So we have to choose to associate with those who are attracted to Krishna. Takže se musíme rozhodnout, že budeme se stýkat s těmi, kdo jsou přitahováni ke Krishnovi. And if we choose to associate with those who are not attracted to Krishna, they'll say, let's go watch some other movie, some horrible movie. A když se budeme chtít združovat s těmi, kdo nejsou přitahováni ke Krishnovi, tak se řekne, tak se budeme podívat na nějaký hrozný film. So if you always stay with devotees, then you'll gradually enjoy more about hearing about Krishna. Takže když budeš zůstávat s oddanými, tak postupně budeš si víc a víc užívat naslouchání o Krishnovi. Ne otázka, ale takový dodatek, že Maharaj mluvil o hraní divadel o Krishnovi. Tak já chci zase říct, že Česká republika je velice šťastná. Protože máte fantastickou tanečnici, tady Rasa Bihari Mataji, která také tančila loni na festivalu v Kodani. Kde tisíce obyvatel Kodaně, kteří nikdy neslyšeli jméno Krishna. Takže oni zpívali uprostřed Kodaně Hare Krishna, dívali se tam na tanec o Krishnovi v městské hale. Where? Že já a s manželkou jsme jí byli minulé představení. Takže díky tomu my jsme teď tady na tomto táboře, takže já chci vyjádřit souhlas s Maharajem, že každý by měl nějakým způsobem hrát něco o Krishnovi. Thank you. Other questions? Ještě nějaké otázky? Something not completely related to this lecture. Is it possible to ask such a question? Co se týče vztahu mezi oddanými, Maharaj říkal kdysi, že jedním okem bychom měli vidět dobré věci, druhým špatné věci, kde je hranice mezi rozlišováním, hledáním chyb a kritizováním. That once you said on summer camp that we should, in regards of relationships with devotees, by one eye we should see the good things and by the other eye we should see the bad things. So his question is, where is the borderline between the discrimination and on the other hand criticizing and fault finding? Yeah, maybe we should discuss that at another. It's a nice question. To je pěkná otázka. But
I would have to get into the mood of that. Ale musel bych se dostat do této nálady. Okay, maybe we can discuss it. Because I have to start, change my mode of thinking. I'd have to get all into what I said and what I meant. O tom mohli diskutovat někdy jindy, protože budu muset změnit úplně svou mysl teď. On se omlouvá, že odjíždí dnes večer. He's apologizing. He didn't want to ask this question, but unfortunately he has to leave this evening. But he says, well, maybe he doesn't have to hear it like directly. The answer he can hear a tape later on. All right. I have to think what I said, what I meant. One good eye, one bad eye. How to discriminate between fault finding, criticizing, and discriminating. Well, just like, for example, mother tells the child, například matka řekne svému dítěti, don't take sweets from strangers. Neber si sladkosti od cizinců. Okay, that's good instruction. Tak to je dobrý pokyn. Now she doesn't tell the child, whenever you see a stranger, throw stones. No ale neřekne tomu dítěti, kdykoliv uvidíš cizího člověka, házet po něm kameny. She doesn't tell the child, we hate all strangers. A neříká tomu dítěti, my nesnášíme všechny cizí lidi. She doesn't say, when you see a stranger, throw stones immediately. Neříká, když uvidíš cizího člověka, okamžitě hoď kámen po něm. No. But she knows that because the child is innocent, is so naive and innocent, that in the child, they all like sweets. So if a stranger comes and gives the child sweets, they may be allured. Ona ví, že děti jsou prostě naivní a nevinné, a tak když nějaký cizí člověk jí dá sladkosti, tak se může stát, že to dítě si je veme a nechá se odvést někam. So the mother knows that there are some bad people out there. Že matka ví, že jsou venku zlí lidé. She knows. Ona to ví. Absolutely true. There are some bad people. A to je absolutně pravda, existují zlí lidé. If I allow, maybe 99.9% of the people are good. Možná, že 99,9% lidí jsou dobří. But there's 0.1% that are bad. Ale 0,1% je zlých. And I don't want to take a chance on my child being kidnapped by a bad person. Já si nechci riskovat, aby nějaký zlý člověk unesl moje dítě. Therefore, all strangers who offer candy, no. Takže když jakýkoliv cizí člověk nabízí sladkost, tak řekni ne. Now, once they're known, once they're friends of the family, then it's all right. Once they're in the circle. Když to jsou už potom rodinní přátelé v užším kruhu, tak to je v pořádku. So the idea is, I'm saying that we have to understand that this is the material world. There are some bad people. Takže musíme chápat, tohle je hmotný svět, jsou tady zlí lidé. And they have bad intentions. Kteří mají zlé záměry. And we have to be careful. Takže se musíme mít na pozoru. They will cheat us, they will harm us. Oni nás podvedou, ublíží nám. We cannot be like idealistic and say everybody's good, everyone's wonderful. Nemůžeme být idealisté a říkat si, všichni jsou dobří, každý je úžasný. No, not in the material world. Ale to není tak v hmotném světě. In the spiritual world, everyone is good, but here in the material world, no. V duchovním světě jsou všichni dobří, ale v hmotném světě ne. So we have to be a little cautious as well, because after all, if I get cheated, then it's very serious. My whole life may be ruined. Takže musíme být bdělí, protože když by mě někdo podvede, tak to může být vážné, může mě to zkazit celý život.
So I have to, if somebody is asking me to follow them, I have to see if they actually are bona fide, if they're going to the right place. Když někdo chce po mně, abych šel za ním, tak musíme vidět, jestli skutečně jdou na dobré místo. So, how do we know if someone is bona fide? Jak to víme, jestli je někdo pravý? Let's say someone he comes to you and says, I have a beautiful diamond, it's worth $1 million. Někdo k vám přijde, třeba řekne, mám krásný diamant, má cenu $1 milion. But I like you so much, you're such a nice person, I'm going to sell it to you very cheap. No ale já tě mám rád, ty jsi tak pěkná osoba, já ti to prodám velice lacino. Just $200. Jenom $200. It's worth $1 million. Look how big it is. Ale má cenu $1 milion, podívej, jak je velký. So, do you immediately take your wallet? Okay, 200, that's a great deal. Tak uděláte to, že okamžitě vytáhnete peněženku a $200, to je dobrá koupě. Do you do that? Uděláte to? No. You say, well, let me do a little investigation. Spíš řekneme, no tak já to trochu vyzkouším. If you kindly come with me, we'll go to the expert on diamonds, and if it's okay with you, we'll go together and we'll have it examined. And then after it's examined, I'll be very happy to pay you. Takže můžeš jít se mnou, půjdeme za nějakým odborníkem na diamanty, jestli ti to nevadí, a když on to prozkoumá a řekne, že to tak je, tak okamžitě ti zaplatím. What will he say? Tak co on řekne? Most likely he will decline. Tak nejspíš se bude zdráhat. He won't go with you. A nepůjde s váma. So then what can you surmise? Tak co můžete předpokládat? There's something wrong. Why he didn't want to go? Že něco je v nepořádku, proč nechtěl jít? You asked, come, let's go examine it together. No, he didn't want to go. Řeknete, pojď, jako půjdeme společně nechat to prozkoumat, a on nechce jít. If you had just been, no, I see all good, I trust everyone, I give the $200, and you have this big thing that you think is a diamond. Kdybys byl takový, že věříš všem a okamžitě dáš svých $200, tak pak budeš mít tu velkou věc, která vypadá jako milionový diamant. Or even worse, 200, let's say he was charging all the money you have, $50,000. A nebo ještě hůř, nejen 200, ale dejně všechno, co máš, $50,000. All your money, you have to sell your house, everything to come up with $50,000. Musíš prodat dům a všechno prodat a přijít aspoň 50,000. And you give him the money and you get this big diamond. He says, don't worry. You spent $50,000, but it's worth $1 million. 20 times investment. Takže mu dáš těch 50,000 a budeš mít ten velký diamant a on řekne, nedělej si starosti, je to výhodná, budeš z toho mít 20násobný zisk. Shook your hand, congratulations, you're now a millionaire. A potře se ti rukou, tak blahopřeju, teď jsi milionář. Shook your hand, bye now, Mr. Millionaire. Tak zatím naschle, pane milionáři. And you're feeling so great. A ty se cítíš výborně. I always wanted to be a millionaire. Já jsem vždycky chtěl být milionář. Oh, this is wonderful that happened to me. Why me? To je úžasné, že mě tohle potkalo. Proč zrovna mě? Wait till my wife finds out. Já už se těším, až se to dozví má Comes manželka. home and says, darling, guess what? Přijde domů a řeknu, miláčku, hádej, co se stalo. She said, what? A co? We're millionaires. My jsme milionáři. Oh. What do you mean? A co tím myslíš? Look at this. No, podívej na tohle. Just look at it. Jenom se na to podívej. She said, what is it? A co to je? You don't recognize? Ty to nepoznáváš? It's a valuable diamond. To je cenný diamant. She said, really? A ona řekne, fakt? How'd you get it? A jak jsi to sehnal? I got it for a very small price. Dostal jsem to úplně lacino. I sold the house and I took all the money out of the bank. Já jsem jenom prodal dům a vybral všechny peníze z banky. I cashed in all the bonds, what do you call it? The insurance policies, everything.
Všechny jsem zpeněžil, všechny svoje pojišťovací papíry. I sold the car. Prodal jsem auto. All the money that also you had, I took that money too. No, vzal jsem taky ty peníze, co jsi měla ty. I even took some loans. Ještě jsem si vzal trochu půjčku. And now I bought this diamond worth $1 million. No, tak jsem koupil tenhle diamant, který má cenu $1 milion. So she's already a little concerned. Tak ona už začne si dělat starosti. Sold everything? Ty jsi všechno prodal. All the money's gone just for this diamond? Tak všechny peníze jsou pryč jenom She kvůli said, tomuhle diamantu. Did you check? How do you know it's a real diamond? A zkoušel jsi to, víš, že to je určitě pravý diamant? Oh, you're doubting me? Ty máš o mě pochybnosti? And she said, well, okay, my father-in-law, he's expert. He's in diamonds. We'll call him over. Tak ona říká, no dobře, tak Tchán je expert na diamanty, tak si ho zavoláme. So he comes over, he takes out his thing, he looks, it's a piece of glass. Takže on přijde, prohlídne, no, to je kus skla. You lost everything. A oni všechno ztratili. Because you're too trusting. To bylo příliš moc důvěry. So even in spiritual life, there are those who they give the impression that they're real and that they're truthful and they're genuine, but they're not. Takže i v duchovním životě můžou být osoby, které působí jako, že jsou důvěryhodné a pravé a spolehlivé, ale nejsou. So we have to be cautious. Takže musíme být obezřetní. We don't want to risk our spiritual life. Nechceme riskovat svůj duchovní život. There are ways to tell. We have the scriptures, Guru, Shastra, and Sadhu. We can, if we just are systematic, we can tell whether someone is genuine. Takže jsou způsoby, jak to poznat, jestli je někdo pravý. Máme Guru a Sadhu a Šástru, tak když to uděláme systematicky, tak to poznáme. That's not a bad thing to be cautious. Takže na tom není nic špatného být obezřetný. In the meantime, as I'm being cautious, as I'm investigating, I'm not saying that he's a cheater, I'm not saying that he's wrong, but I just want to investigate, I want to be sure. No, mezi tím, když to zkoumám, prověřuji, tak neříkám, že to je podvodník a darebák, ale jenom to chci si ujistit. Just like if you say, can we take the jewel and we'll go and test it? Jako když řeknete, můžeme vzít ten drahokam a nechat to protestovat. If he says no, then there's two things. Either it's not a real jewel or it's stolen. A jestli on řekne, že ne, tak dvě věci, buď to není pravý drahokam, nebo to ukrad. So if it's not a real jewel, then you don't want to pay for it. A jestli to není pravý drahokam, za to nebudete chtít zaplatit. And if it's stolen, it may also be dangerous to purchase it because it's such a important jewel and it's real and it's stolen, then you could get in trouble also. No a jestli to je ukradené, tak to je taky nebezpečné to kupovat, protože to byl takový cenný drahokam a vy to koupíte, tak se můžete dostat do problému. So, just because we doubt something or someone, it doesn't mean we're being offensive to them. Když jenom máme o někom nebo o něčem pochybnosti, tak to neznamená, že okamžitě děláme přestupky. For example, in spiritual life, one should not take a spiritual master until he's examined, mutual examination for 1 year period, at least. Například v duchovním životě by člověk neměl přijmout duchovního učitele, dokud se neprozkoumají navzájem, aspoň během ročního období. And similarly, the spiritual master should examine the potential disciple also for at least that time. Že i duchovní učitel by měl taky prověřit svého budoucího žáka. So it's a built-in system in the Vaishnava tradition. Takže to je systém zabudovaný do vajšnavské tradice. Sanatana Goswami has given this. Tohle nám dává Sanatana Goswami. Therefore, if someone says, "Come, I'll immediately make you my disciple in 5 minutes," we should become a little suspicious.
Jako když někdo řekne a přijde a řekne, já tě během 5 minut tě udělám svým žákem, tak bychom měli mít nějaké podezření. But Sanatana Goswami said you're supposed to wait some time. Sanatana Goswami říkal, čeká se, že budete nějaký čas, to počkáte. So that's not being, you're not being offensive, you're just being cautious and careful. A to není urážlivé, ale prostě jenom jste obezřetní a opatrní. So did I cover your... Tak, řekl jsem nějak odpověď? Any other? Aha. Aha. Okay. Když jsem mluvil o tom, jak je důležité číst Krishna knížku ve společnosti oddaných, můžou nastat nějaké situace třeba v chrámu, že je kuchyň neuklizená, nevyčištěná, je už 8 hodin večer a chtěli bychom naslouchat společně Krishna knížce, tak co je důležitější, uklidit tu kuchyň nebo poslouchat? So maybe perhaps one of the devotees can read while the other is clean. Tak třeba jeden oddaný může read out loud. Číst nahlas, zatímco ostatní budou uklízet. Or if there's a shortage, then you can maybe play a tape or CD of some devotee reading the pastimes. Nebo jestli vás je málo, můžete pustit nějaké CDčko, kde to oddaný vypráví. That's also very enjoyable, cleaning and hearing also at the same time. To je také dobré čistit a naslouchat zároveň. Or you can talk. You can, as you're cleaning, you can discuss between yourselves. A nebo můžete spolu mluvit během toho úklidu. The gopis, it's described they were churning butter, but while they were churning butter, they were talking about the pastimes of Krishna. Je popsáno, jak gopi stloukali máslo a během toho pořád mluvili o Krishnových zábavách. Or you can sing. Yashomati nandana brajabara nagara gokula ranjana kana. That's the pastimes of Krishna in song form. Tohle to jsou Krishnovy zábavy v podobě písně. Yashomati nandana brajabara nagara gokula ranjana kana. Gopi paranadana madana manohara Gopi paranadana madana manohara Kaliyadamana vidhana Kaliyadamana vidhana Amala harinama miya vilasa Amala harinama miya vilasa Amala harinama miya vilasa Amala harinama miya vilasa Vipina purandara navina nagarabara Vangshivadana suvasa Vipina purandara navina nagarabara Vangshivadana suvasa. What's the next? Prajajana palana surakula nashana Prajajana palana surakula nashana Nanda godana rakoala Nanda godana rakoala Gopipa Govinda Madhava Navanita Taskara Govinda Madhava Navanita Taskara Govinda Madhava Navanita Taskara Sundarananda Gopala Sundarananda Gopala Sundarananda Gopala Sundarananda Gopala Yamuna Tatachara Gopi Vasanahara Rasarasika Kripa Maya Yamuna Tatachara Gopi Vasika Kripa Maya
Govinda Madhava Navanita Taskara. Govinda Madhava Navanita Taskara. Shri Radha Vallabha Vrindavana Nattabara. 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 Bhakti Vinoda Vaya. Bhakti Vinoda Shraya. Bhakti Vinoda Shaya. Bhakti Vinoda Shraya. Yashomati Nandana Brajabara Nagara Gokula Ranjana Kana. Yashomati Nandana Brajabara Nagara Gokula Ranjana Kana. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gaur Premanande, Hari Hari Bol.